Cyklodoprava víceméně patří k prioritám naší koalice a proto se snažíme podporovat obce různými formami. Já teda začnu tím, co včera schválila rada. My jsme schválili a rozhodli jsme o výběru zhotovitele projektové dokumentace na další úsek cyklostezky Svaté Zdislavy a je to konkrétně na trasu Cvikov-Svor a to v délce 2,8 km. Vyhrála to firma M Projekce za nabídkovou cenu 942 590 Kč. My i na minulé radě tím, že chceme opravdu obce podporovat, tak jsme schválili bezúplatný převod a to na 9,5 tisíce metrů čtverečních pro obec Kunratice u Cvikova. Hodnota pozemku je 191 400 Kč a tímto způsobem právě se snažíme obce podporovat a to nejenom majetkově, tak to, že bezúplatnými převody, ale i finančně. A pro letošní rok máme v rozpočtu vyčleněno v dotačních programech 8,5 milionu korun na projektové dokumentace, kde se obce mohou o tyto finanční prostředky žádat. Pozemek, o kterém jsem hovořila, tak ten vlastně je jedním z pozemků, který je na úseku cyklostezky Zdislava. Tato cyklostezka je jednou z páteřních cyklostezek v našem kraji a proto je určitě vhodné tu podporu tam z naší strany dávat. Je to vlastně první úsek cyklostezky, kterou kraj přímo projektuje, protože tam je trochu problém, že tam úplně nedošlo k dohodě mezi obcemi, takže a vzhledem k tomu, že to je páteřní cyklostezka, tak chceme trochu otestovat větší aktivitu kraje a rezortu dopravy v tomto směru a jsme připraveni tak jako i v minulých letech podpořit napřímo ty úseky, které budou v letošním roce připraveny k výstavbě. Vlastně takhle se podařilo na přelomu roku dokončit úsek cyklostezky Nisa mezi Bílým kostelem a Chrastavou. Chtěli bychom především na těch páteřních cyklostezkách postupně podpořit konkrétní doprojektované úseky a tam, kde to bude nutné, tak se zapojit i do projektování, protože ten dotační fond zatím je zaměřen spíš na projektovou přípravu a pak to naráží na tu bariéru financování, především pro malé obce. Je ta situace s financováním cyklostezek trochu složitá, že bychom chtěli do toho vstoupit trochu aktivněji než v těch uplynulých letech. Cílem je například do roku 2020 dojet po rozumné trase z Liberce až na hranici do Hrádku na Trojzemí. Myslím, že to je trasa, o které se mluví asi 30 let, jako jak je úžasná, skvělá, přesto jsou tam zatím riziková místa, kam když jedete na kolech třeba s dětmi, tak vyjíždíte do opravdu neúplně dobře připravených, zabezpečených a nebezpečných úseků. Takže je to takový test, vedli jsme o tom docela dlouhou diskuzi, protože jeden z těch názorů říká, že ve chvíli, když máme stále několik set kilometrů silnic druhé a třetí třídy v havarijním stavu, tak jestli opravdu cyklostezky v tu samou situaci budovat, ale myslíme si, že v tom poměru, dneska tady paní náměstkyně mluvila o dalších 200 milionech do krajských silnic, takže jsme dohromady už na 300 miliony z vlastního rozpočtu, tak myslím, že ty 2 miliony plus možná nějaká podpora investic je v tom poměru racionální postup. Státní fond dopravní infrastruktury podporuje především cyklostezky, kde je vyloučená automobilová doprava, čili jsou to opravdu ty cyklostezky, které jsou mimo silnice, většinou na polích, anebo jsou to oddělené jízdní pruhy na vozovkách a potom další příslušenství. Ta dotace ze SFDI je maximálně 85% a s tím, že samozřejmě my jsme při těch projednávání těch páteřních cyklotras, tak jsme ve spojení s jednotlivými mikroregiony a svazky, tak aby jsme jim pomohli řešit tu situaci a případně dostanou dotaci, tak právě co říkal pan hejtman, bychom rádi to podpořili, protože cyklodoprava si myslíme, že tady často opomíná. Samozřejmě je to dáno možná i trochu tím charakterem našeho území, kde jsme většinou v horách a nebo v široké zástavbě, že opravdu ten prostor není jako v Královéhradeckém nebo Pardubickém kraji, kde by byly pole a mohlo by se to vyloučit mimo to.